Takže čau lidi, tady Ondřej, vítám vás u nového videa a dneska se společně s Davem. Čau Davo. Ahojte všichni. No dobré, Davo se nám tady nějak zasekl. No a dneska tady budeme hrát styl nějaký military tycoon. Takže tady budeme jako si stavit svoji militární baseku nebo prostě vojenskou základnu. A tyjo, já už jsem tady si najmul nějakého tyjo vojáka a on tady asi vydělává peníze tím, že tady střílí do terče, tyjo, no. Tak to je zajímavé. Každopádně my teď máme už plno penízků, najmu si tady další 3 vojáky, nebo 2. A tady se kolektují penízky a tyjo, tady nám píše teďka, že si potom můžeme tu základnu znovu postavit a budeme mít nějaký bonus. Takže to asi, to dneska asi nestíhneme všechno tady postavit, ale chtěl bych aspoň nějaké auto, ty, ať můžu potom dojet za Dalem. Dal je tady... Já už tady mám tvojí to, já už mám postavenou základnu víceméně. Fakt jo? Jo, ještě mi chybí střecha. Mhm, a už no. Mám tady 4 vojáky. I pistoli už mám tady k stěny. Jo, super Dal. No já bych jako chtěl auto, ať můžu dojet jako za tebou. Dal je tady za Švédsko, já jsem za Česko. No a... Snus. Tady je, to můžu si tady vzít Glock, nice. Můžu si tady vzít Glock, super. Abys takže... mohl mít garáž, tak oh! Potřebuješ 2500. Je to nějaký typ upgrade. Jak jako? No prostě mě tady zabij. Moji základně. Zabij ho, ne? No já bych ho rád zabil, on má nějaké dobré vybavení, jdou. No, zabil mě. Ty jo, no tak to byl masakr. Ne, no, prostě... Proto si to tady jakoby radši takhle opatřuji, či? Mě tu týpek nějaký prostě raidne, no. Super. No a furt mě tady kempí normálně lidi. Mě tady furt kempí, vezmu si pistol a zkusím ho zabít. Já radši vezmu pistolu v ruce. Já se necítím bezpečně. A už ujede ke mně nějaký hajzlik na pistolce. No a je tu další prostě. Je tu ještě další. Mě tu zabijí 2 týpce normálně. Jako já bych ti rád chtěl pomoct, ale jenže já vůbec nevím, kde se Jondis a dobré, už do asi, plézt, už asi odešli. Švédsko zůstává neutrální zatím. Už asi odešli, Dal. Už odešli. Jo, super. Fuha, fuha. No tak to byl masakr, lidi. To byl masakr, ty jo, vy jste to viděli, Dal ho to neviděl ještě, že tak, to byl masakr. Oni mě tady normálně kempili, Dal. Oni mají helikopteru a normálně ke mě přistáli do bejsky a začali mě střílet. Tak? Jo. To je blbý, to je blbý. No, to je blbý. Já teďka šetřím peníze asi na jednoho workera ještě. A jak budu mít ještě jednoho workera, tak si pak nechám udělat garáž, hele. Mm-hmm. A tady si můžu stavit další voz, ale na to nemám peníze. Jo, já si tady... A jinak, mi tady někdo jede. On po mě střílí. No, to je přesně ono, no. To je přesně ono. Ale já teďka si asi budu šetřit tyho na to, na dalšího vojáka. Ať mám více peněz. Tady nemůže zabít teďka. Ale necítím se bezpečně, když musíš mít pomoc. No, já bych ti rád pomohl, nemám jak se k tobě dostat zatím a mám pistolku jenom. Takže já ještě musím šetřit, jo, ještě musím šetřit. Počkat, já ho asi zabiju, možná. Zkus se zabít, no. Má strašně málo životu, už má strašně málo životu. Jo, už utíká. Jo, super, nice dal, super, zahnal si ho. No, on si něco koupil a má plné životy, to aha. Je cheater. No ale ubránil jsem si to, má ze mě respekt. No tak to je super, tam dalo je Švéd, tak je tam je někdy vzadu. Já ho nevidím, to je škoda. Škoda, že nejsme u sebe, Dal, my jsme si pomáhali. No. O, já si můžu koupit meka, teď nevím jestli meka nebo radši vodka, já zkusím meka, ať můžu rychleji střílet. Jo, já si taky koupím. Ty ho zabil plně hned, jo. Jo, já mám meka, to je hodně dobré. Ježíš, on mi tady naběhl normálně s tím. Tak, já si koupím taky toho meka, tak, equipnu si ho, no. Já jsem ho zabil, hajzla. Super, Dal, super. Já už si taky koupil toho meka, ať mám jako, jak se bránit. A máme auto, ale nevím jak z něho vysednout. Jo, máme spacem. Jak máš auto? A, no já jsem ho ukrad. Aha, tak už za mnou přijedal, můžeš za mnou klidně přijet. No, už ho nemám, ono už zmizlo. Aha, tak ne no. Tak já se asi budu šetřit na garáž já teďka. Já jsem to ale vojáček. Já si teďka budu šetřit na garáž, Dal, ať kdo by můžu přijet. Jo, já si tady koupím ještě jednou workera a pak si koupím garáž, ať můžu taky přijet za tebou. Mhm, tak my teďka ještě... mám 2000, takže si koupím workera a teďka mi bude chybět zase 2000 na další
garáž, ale to bude si myslím už celkem rychle. Je, si dveře, mám tady pěkně skla, zdi, takže tady na mě tisícovka, nemůžu. No. Chybí mi tisícovka k té garáži ještě. Jo, MP5 už bych mohl mít za chvíli. No, takže lidi, já teďka budu šetřit chvíli a potom se vám ozvu, jo, až budem mít zdalém auto a půjdem se navštívit, jo. Tak lidi, já už mám na ATVčko, takže jdu si ho koupit. To taky. Je asi nějaká čtyřkolka. Jo, super, teď si můžu spawnout. Kde si můžu spawnout? Spawn ATV, proč to nejde? Proč to nejde, ty lidi? Jo, musím na to kliknout. Super, máme čtyřkolku, jedem za dalem. Dalo, jedu za tebou. Rychle, pojď mi pomoct, on je na střeše. Už jedu. Tak, už jedu k tobě, tady máš švédskou vlajku, už jedu. Vydrž, Dalo. Kde? Na střeše, Ondis. Na střeše, jo, vidím ho, už ti jedu pomoct. Dostal zase hapka. Já nevím, jak on tam ale vyskočil, jak to, že já tam nemůžu vyskočit? Jo, tu je. Jau, za mnou. Rychle, Ondis, pojď mi pomoct. Už jdu. Střílej po něm. Už jdu. Pojď mi pomoc. Střílím po něm. Máme ho. Super, čau. Čau, Ondis. Super. Tak, no já už tady mám svoji čtyřkolku, dívej, Dal. Tady mám vzadu. Jsem normálně za tebou tady přijel, tady. Jo, pěkné, a jak si můžu spawnout, já? Musíš na to kliknout, musíš si zbraň a nekvipnout a musíš kliknout na to. Jo, super. Tak pecka, tyjo, tak máme oba dva čtyřkolky. Nějaký penízky a půjdem když tak na toho rusáka, i když já nevím, za jak on hraje zemi. Já si tady když koupím další takové věci, jakože stairs, tak, bum. Tak, já tady mám krásně schody jako další místnost. Tyjo, to je super lidi. Tak, můžu i já na střechu. Tyjo, to je jaká čtyřkolka. No jo, super. Ještě by to chtěl tak, nějaký tank nebo helikoptéru, tyjo, dal. Tak, pum. Tak, jedem. Na koho vůbec chceš zautočit? Hele, na Angličana asi ne. Ale, počkej, je tohle ten hajzl s tou? To se jmenuje Jake do něco. Ne, to není on. Není? Musíme najít nějakého Jake. Jake, jo. Au, někdo po mě střílí. Jo, střílí po nás. Ondis, pojď se ke mně schovat. Už jdu. Pojď, Ondis. Já nemůžu, mě to zabije. Jej, Ondis. No, mě to zabilo. Chudáčku. No, dalo super, no. Tak no, nic, no, lidi, tak mě to zabilo. Já nevím, jak bych tě tam mohl přidat. No, to já taky nevím, já si tady vyzvednu peníze. Já už možná vím. Private Lightning, Worker Effect, Icon Guide, Shop. Flyable Recompression Defined Enemies with Missiles. Já nevím, Dalo, jak se to dělá. To já nevím, Ondis, jak se to dělá, to já tež nevím. Já si tady dám malo druhé patro. A tady Walls. Můžu si tady dát Stairs. Tak si vezmeme další Workery. Tady si můžu dát schody, Stairs 3000, no tak. Worker 3500, Walls. Ty už máš taky druhé patro? Jo. Skoro, i mám nového workera teďka už venku. Pěkně. Super. Já se pochubím. Tak ještě mi... Chtěl bych si koupit MP5 bych si koupil. Ještě mi chybí, tak super, mám na schody, jdem si postavit schody a to snad nám tady nikdo jako nerejdne tu naši základnu. Jo, tady si můžu dát další worky, ale tyjo, 3500, no tak ten masakr, tady všechno stojí strašně moc, jo. Tady je to fakt všechno drahé. A tyjo, Dalo, nechceš mě navštívit na chvíli? Letí ke mě helikoptera. Já bych tě klidně navštívil, jo, a já jako... Počkej, ke mě zase jde tady nějaký hajzl. Ne, dobré. Hele, tak já jsem teďka na čtyřkolce. A mohu klidně jako s radostí dojet za tebou, jako, jo. Tak pojď přijet. Já nevím, kde sice jsi. Já mám českou vlajku, to uvidíš. Českou vlajku máš, jo? Jo. Amerika, jo, už vidím, tam je Česko. Dobro, tak já tam dojedu teda. Jo, super, tak pojď dojet, já už bych tě měl někde vidět. Jo, už tě vidím, Dal, už jedeš. Super, už tě vidím. Tady se u mě furt jako fajtí, tady jsou typci a oni už mají docela velkou základnu a furt tady lítá helikoptera, jako. No, a letí přímo na mě. Já ji zkusím střílet. Já ti pomůžu. Jo, vyskočil. Nevyskočil. Teď vyskočil tu. Teď, jo. Pojď. Jdem po něm. Sakra, on to přežil. On to přežil, Dal. Pomyslili další hajzlik, tam jste základný. Jo, vidím ho. Pojďme ho pušnout. Jdem po něm. Tak pojď, Dal, zabijeme.
Dostala moc. Já jsem mu dal hlavy úplně. Dívej se, už udíká hajzl. Už udíká hajzlik. No, to už neprostřejme, ale. To je bídák. Ale letí tu furt nějaká helikoptera, tyjo. Furt tu lítá nějaká helikoptera. Trapný. Tady. No. To je nezabijem přes ten plom. Nezabijem, to jsou tři. Sakra. No nevadí, já si tady koupím další worky a nevíš, jak tě jako můžu pustit do svojí základny? Nevím právě. Tyjo, škoda. Okay, pojď naproti mě. No. Jsem na tebe kliknul, ale zkusím kliknout na Czech Republic. Ne, tak ne. To nejde. Tyjo, to je škoda. To není. Ale tady je... No nic, já jdu teďka za sebou. Tak já jdu teďka k sobě. Chvíli zas. Dobré. Pozbírat peňážky. Mhm, tak si pozbírám, kolik mám 4 500, tak koupím si dalšího worka. A potom bych si mohl koupit toho nějakou lepší zbraň už konečně. Oni někteří ti Američani mají i víc těch základen. To fakt? No, přijde mi to, že USA má strašně moc základen, tady furt samé vajky tu dokola. Jako... A já nemůžu najít jako svůj... Tu, já nemůžu najít svůj základnu. Já ji vidím odsud už, Švédsko, to docela kousek to máš. Nemáš to nějak daleko. No, já si nepamatuju, jako máš švédská vajku. Dalo. No tak to, no, to je problém, no docela. Jak ona vypadá? No, já už ji vidím. Modrožůta. No už se pamatuju, tam má takový kříž, no. Jo, ale no, ty zase moc neučil zeměpis, jo. No, já jsem to trošku zapomněl. No nevadí, Dalo, no tak... Sen se vrátíš, tyjo, a já už tady mám zase 3 000, ale tyjo, furt nemám žádnou zbraň, takže asi si koupím lepší zbraň. MP5 by měla být dobrá, si myslím. Takže jak střílí hodně dobře lidi. Tak máme MP5. No a tyjo, není tu nějaký... Umějí někdo na základně. No, tak to já ti nepomůžu, ale já jsem daleko. Já už ho zabijím. Já se tady dívám, jako jestli tu u mě nikdo není, no. Tady si můžu dát další worky, tyjo, venku. Je skoro mrtvý. Co tady? Je mrtvý. To byl nějaký lední medvěd, super. To vypadá úplně jak Kubík. To byl bez tak Jacob. A měl pavouka z plakovky u mě. To byl bez tak Jacob, no. Sakra, a už mi tady nabíhá další hajzlik. Já si dám worka, tak dalšího, super. Už mám... Teamer Noobs tady nám někdo napsal, že jsme Teamer Noobs někdo napsal. Dobrá, no. Tak já tady mám dalšího worka, už jich mám, myslím, že 7, myslím, že 7, no. Kolik máš ty dal? Nevím, Já jsem neměl přebitého Glocka! Dalo. Jak to by zase zajedu? Vezmu, já mám 15 000. Dobré, jak to by jedu? Vezmu 4, tak a už jedu, dalo. Tak, a vystřílíme je tam všechny spolu. Tak, už jedu. Já mám MP5, jako ta je celkem v pohodě. Já mám MP5 a brokovnici. A můžu mít už podníka, a my jenom koupili M-ku. Takže mám M16 a brokovnici. Nevadí, nebo dobré, to je work. Někdo po mě střílí, dalo? Odkud? Stali z další základny, hned vedle. Dobré, Ondis, kde jsi? Tady za tebou. Jo, pěkně, podívej, já mám už tady velkou zbraň, tady mám dokonce. A mám tady super. Dokonce... Bacha! Dostal. Dostal hlavu, kam tu brokovnici? Má strašně málo. Je mrtvý skoro? Není, ještě. Jo, je mrtvý. Není mrtvý. Ještě furt jede. On má jedno HPčko. To si děláš srandu, jak nám mohu jet, jo. Pojď, Onis, pojď, puš nám ho. No ale tam nemůžeš, Davo, tam nemůžeš. To ti zabije. Pozor z boku. Ještě ze střechy na mě střílí někdo. Ježíš. Aha. Onis. Jo, ještě pomám. Je skoro mrtvý. Je mrtvý. Ještě tady ze střechy. Tady z druhé strany. Davo, z druhé strany. U mě. Jo, no já umřel. No tak to si děláš srandu, já umřu taky. Umři. Já ho zabiju, asi. Je mrtvý, ještě jeden. Já si můžu koupit granáty, Ondis. Ještě jeden, dalo? Já si budu zbraní jenom, počkej. Kde to ne? Hajzl. Tu je. Koupit. Umře.
Tak, jeden dead. Ještě jeden, pomoc. Tak já jsem to mrtvý. Tady koupil. Všichni mrtví, Dau, já jsem je všechny pozabíjel. Dau, já jsem je všechny pozabíjel. Pěkně, Onis, pěkně, dobře ty. Jo, no tak, a ještě po mě střílí, střílí po mě, pomoc. Pomáhám ti, střílím ho do boku. Nestíhá utéct, nestíhá, je mrtvý. Jo, super, Dau, pecka. No to jo, tak my jsme jim dali, ještě střílí po nás ze střechy. To je hajzo ze střechy. No tak to ne. Já asi jedu zpátky na základnu, Dau. Jeď, Ondis. Nikdy nevíš, kdy jsi bezpečný. No, ale já mám bugovou tu čtyřkovku, můžu si půjčit tvoji? Jo. Nebo já nevím, jestli to tvoje ta buga, ale nevím. Já si vezmu tady tu, co je před tvojí základnu. To, já nevím, tež. No, já jedu zpátky na základnu lidi. No, ale myslím si, že pro dnešní video by to stačilo. Jako, udělali jsme tady zdaleka plno práce, že jo? Pozabili jsme tady plno vojáků. No a pokud byste chtěli další díl, což jako já bych klidně natočil tady zle, mě to docela baví tenhle tycoon, takže určitě můžete dát like, odběr a napsat mi do komentářů. No a my se s váma s Dauem pro dnešní video rozloučíme, mějte se krásně, užívejte si zbytek prázdnin a čau. Čau.